se to dostalo k tobě, volal ti někdo, jo? Hrál, je tam já. Jo, oni u vás, hráli jste, ale... Tak ještě jednou dobrý den nebo dobrý večer. Já vás tady všechny vítám na zahájení 21. Lipčického divadelního podzimu. To si můžeme, myslím, pogratulovat. Od posledního ročníku toho 20. uplynulo 33 let. Takže po takové dlouhé době doufám, že se nám podaří obnovit tuto tradici. My jsme si raději pozděli, že nikdy. A tak jsme se tady sešli. Ta první část jsou vzpomínkové střípky. Takže začneme s těmi střípky. Já jenom něco málo k letošnímu ročníku, je to teda, jak jsem mi říkala, 21. ročník a vlastně mohl vzniknout díky podpoře Základní umělecké školy Lipčice nad Vltavou a jejího zřizovatele. Organizátory je Lipčické ochotnické divadlo Loď, tedy současní ochotníci a hlavní duší celého festivalu je tady Jana Tahalová. Pozdravím. Nejenže pozvala další ochotníky k nám, včera už někdo možná viděl jeho představení, dneska bude další, ale hlavně se podařilo vypátrat a pozvat vás, ty naše předchůdce, ochotníky lipčické, které teda tímto zdravím. A jestli bych vás mohla poprosit, že byste postupně se představili a řekli třeba zhruba v jakých letech jste tady dělali tu kulturu lipčickou, případně jestli jste opravdu hráli na Lipčickém divadelním podzimu a možná jakou hru. My hledáme inspiraci, co třeba na příště, na příště. tak můžeme začít od dámy, Hana se určitě nebude fudit. Já jsem vykolená. Ano, já jsem nesměla nastudovat ten rok. Tak já jsem byla Hana Kvartíková, a jsem vlastně spolužačkou tady těch třech, čtyřech, takže my skoro celého sálu byli. Takže my jsme byli v jedné partě, kterou nám vedla jako dramatický kroužek naše milovaná učitelka češtiny Marina Vršická. Tohle je vždycky rušil. I když tenkrát nebyly mobily, tak to dokázal už tenkrát. Takže Marina Vršická založila, to jsme chodili do 6. třídy, tuším, že jo? Spočítá to někdo, co to bylo za rok? 66. A hráli jsme tak minimálně dvě pohádky ročně, že jo, je to tak, když mi říká to špatně. A já jsem hrála všechny dobrý princezny, které tady prostě ale je pravda, že za jednu princeznu, která mě obzvlášť vadila, a to byla princezna v Pasáčkovi vepřů, jsem pak dostala jednoho Indiána, takže to jsem si užila. Jmenoval se Líný Hudrala a to byla trojrole, než byl normální, to bylo nejtěžší pro mě. Pak měl vyčesaný rozum, což mu vyčesala, jak se jmenovala ta čarodějnice, mu vyčesala rozum, to jsem byla blázen, to bylo výborný. A pak jsem byla jenom statečná, nebo na závěr, bylo to moc pěkný. Dokonce v českých novinách o nás byl psán článek. Už tenkrát se mnou hrály Lipčické noviny. Tak děkuju za představení. Já vlastně jsem se do toho zapsal jenom krátkou dobou, asi tak 70-71, to bylo Výtečníci. Hrál jsem tam jednou Výtečníka, druhý sedí tady vedle mě. A dál bych to snad nerozváděl. Jméno mluvíte. Jak tě ukážu? Tady. Je, no tak my se pak můžeme, no. Ano. A to je plagát, to je jakoby plagát kaksi, nebo? No, to bylo něco tak asi. Podívejte se, to je další krásný. Hra po Výtečníkách. Urando a Špádolino. Tak já se jmenuji, já jako... No, tam jsem hrála. Hrál jsem podobně teda jako Hanka Těškový, divadelní představení, později potom jsem hrál ve Výtečnících a myslím, že poslední hra byla Urando a Špádolino. A tam máš celý ten. Švábského pomezí. Aha. Myslím, že jsem si to jako dostatečně užil. A to tak, že v současné době, kde působím 8 let na škole, tak vedu divadlo a nacvičujeme hru.
Krásný. Každý rok. Takže to s váma nedál, no, tak to je krásný. Tak to zapustil. Já jsem byla Hana Jandejsková, probraná Jandejsková, za Svobodna Cinegrová. Hrála jsem ještě za Svobodna tady v Lipčicích. A jako Hanka a jako Kice jsme byli na základce pod Marinou Volšickou v dramatickém kroužku a hráli jsme spoustu her. Já jsem si tady vzala fotky, no, ten pasáček vepřů, mluvící prsten, hurá na ně. Kapitán John Suplefox, Vítečníci, o těch jsme mluvili, Vyměněná princezna, Král 333, tam se taky byla a Líní Hudrala. A pak tady mám dvě fotky a to nevím vůbec, z který divadelní hry to bylo, ale to už jsem hrála s tím, tady s tím souborem dospěláckým a vůbec nevím, jak se ta hra jmenovala. A protože teda máme dětská, co je to jenom? Děťa, děťa, děťa. To mám taky, já taky nevím. Já mám jsem hrála Kašpara. Že Hanička měla nejkrásnější a nejdelší vlasy na škole, až pod zadek. A proto taky v tom Líní Hudralovi hrála Kýtka vnitřní hvězdu. Jsme již závěděli teda. To je pohodlka. Já jsem vypadala jak vánoční stromeček, takový šatek s kavírama a takhle ty vlasy. Mám tady fotky. Tak já nevím, jestli pak třeba nakonec provídou fotky, nebo teďka, možná vstavím ostatní, kdyby to nebylo to. Ano, děkuji. Tak já se jmenuji teďka Kapicová, když jsem se jmenovala Eva Liková. Do divadla mě přivedl tady Jirka, s kterým jsem chodila do taneční. A shodou okolností teda tu pohádku, kterou jsem hrála, v který jsem hrála prvně. Ale protože jsem byla vždycky hubatá a utecaná, tak jsem řekla, že princezny nehraju. Takže se mi princezna opravdu v Lipčicích naštěstí vyhybala. Hrála jsem v první pohádce, jak se to jmenovala, Zkoušky čerta Belínka. Jirka mi hrál toho Jiříka, toho partnera. Belínka hrál pan Šudoma. No a byla to docela hezká pohádka, líbila se. Mně se to zalíbilo. Takže jsem vlastně u toho divadla takhle zůstala. A shodou okolností, jako po těch letech, zvonek a za vrátkama stojí kdo? Jirka. A zve mě do divadla zase. Tak jsem říkala, nemůžu tě zklamat. Krásně. Já ti děkuju. Já to tobě taky, protože opravdu mi dal úžasný koníčka, jako. Já teda jsem z rodiny, kde hrál tatínek, potom bratr. A já už jsem vlastně na škole hrála s paní učitelkou Kohoutovou. Mé největší role byla Královna zima. Z každé role si pamatuju tak 4 slova, ale je to zajímavý, jo? A můžu se zeptat, v jakých letech jenom to zhruba bylo? Takže takhle, to, když jsem začala hrát s panem Dolejšem, tak to byl rok 61. No. A 60. No, já bych vydržela, ale pak přišel rok 68 a já jsem tady nebyla žádoucí. Takže divadlo jako by nebylo dobrý, abych hrála, protože bych se posmívala, nebo já už nevím, jak to říkali tenkrát. Soudružka Jechová. Takže jsem to zaslechla, tak jsem říkala, tak to ne. Prostě jsem s divadlem skončila. Tak jsem se rozvedla, odstěhovala jsem se do Kralu. No a tam jsem začala divadlo hrát. A můžu vám říct, že to divadlo, to byl takovej balzám na duši. V té hnusné době. Nic lepšího jsem si vybrat nemohla. Takže moc děkuju Jirkovi a divadlu. Lipčickému i Královskému. Krásně, děkujeme. Já se jmenuji Jana Jakoušová, jsem z Úholiče. Moc bych vám chtěla poděkovat, odezva byla krásná, hráli u nás teda v pátek večer. Nesmírně si vás vážím, protože pro mě to byly nejkrásnější léta. A též děkuji Jirkovi, že když jsme teda v Uhličkách přišli o sál, jinak v Uhličkách jsem hrála asi o 16 role, si nepamatuju, ale každý rok tak 4, takže si myslím, že takových 25 a 20 to bylo. S Lipčickýma jsme dlouho teda nehráli, ale jinak teda nebudu mluvit, jsem asi velký pamětník. Který, že to máme Lipčický divadlo? Děkuji. Ano, takže já mám, prosím, s 8. Jiří taky tam totiž. Taky si tam. Takže to byl, jinak jsme se pravidelně u Holičský, to Jirka mi dá za pravdu, zúčastňovali Lipčického divadelního
za takovou roli, ani to nechci říkat, byl to Makarenko, začínáme žít, jsem si odnesla i diplom, jinak jsme tu hrávali, režírovala nás teda Marina Volšická, kterou vzpomínáte, známe, a Honza Procházka, že jo, taky byl. Honza Procházka, to... já nevím, jestli jsi hrála v Kurando a Špadulí, no. Ne, ne, v Loupežníkovi s vámi, s Lipčickým. Jo, jo, jo. Byla to krásná léta a fakt si vás cením a smekám, protože dát se na to, víme, co to obnáší. Děkujeme. Holeček hrál. Holeček je po smrti už. No, Pepík Holeček, Jirka Buk. Pepík hrál Jirka Buk. Jirka Buk i ze psema. I tam byl ze psema. To by nám tady asi nebylo. Děkuji, můžu poprosit. Tak já jsem Alena Nováková, tady já trošku chrapím, takže to jen tak vemu krátce. Manželka, tak já jsem se předala do Lipči, takže ty divadelní podzimy už byly dávno v běhu, tak jsem se tím tak jako zapojovala. No vlastně až do zániku, až pak teda to tady zaniklo, no, tak nějaký hrach. Je tam ta pohádka, ty dvě fotky. No, no, je ty čarovný prsten. A tam jsem si brala já prvně, hrála jsem tam králu. No. Ta, co já jsem nevěděla. Čarovný prsten. Tak děkujeme, ale no. Takže asi tak. No, tak já se jmenuji Jirka Novák a... Neříkej. Byl jsem tu zapojený docela dlouho, protože můj otec tady dělal prvního šéfa tady kulturního domu. Když se kulturní dům postavil, tak dělnický, no. Tak tady otec začal dělat jako vedoucího a já jsem se postupně zapojil, pač tady byl divadelní soubor, který byl letitej, který byl z první republiky a hrál pod Sokolem. Sokol Lipčice, hráli v Sokolovně, že jo, i se hrálo na současném městském úřadu, taky tam byly asi dvě představení. No a my jsme tam začali s Jirkou Zenkovičem, mým spolužákem, hrát takový ty vojíny a různý zbrojnoše v různých hrách. A potom v 60. roce sem přišel Jirka Bukovský, který potom to dělal po otcovi, převzal taky tady toho šéfa kulturního domu. A založili jsme tu studio mladých, pač to byly ty známý 60. léta, že jo, a já jsem měl takovou trochu kliku, že jsem dělal stavební průmyslovku a dělali jsme nejdřív rekonstrukci divadla na Zábradlí, pak jsme dělali rokoko, jsme opravovali, byli jsme tam taková jako levná pracovní síla, no a tak jsme se napojili, tadyhle dostávali jsme volňásky a tohleto, takže já jsem tam zažil v tom rokoku, ještě když hráli víc divadlo než to, a to už tam prostě přicházeli postupně zpěváci, že jo, Matuška a Necka. Pak to byl faktor, faktor Kopecký, Schody do nebe, a ono jich tam postupně se vystřídali všichni, že jo, že tam přišla i Vondráčková a tohleto. A oni dělali kabaret Bapopo, Babička povídá pohádky. A já, jelikož jsem tam byl na to napojený, tak jsme tady udělali s tím Jirkou Širomou jako režisérem nejdřív ty zkoušky Čerta Belinka, to byla první pohádka, a pak jsme udělali tohleto Bapopo, to byl autor nějaký Alex Cohen Xmark, který jako potom jako fungoval, a ono se prostě, to se rozběhlo. To bylo těch sedm malej forem Semafor, že jo, a tyhle ty. Takže my jsme dělali takovýhle jako kabarety. Vznikla tu i kapela, byla tu kapela Klasik,
která postupně se chytla jako s divadelním souborem. No, dostali jsme se taky na krajskou přehlídku do Příbramy, kde jsme docela jako dopadli dobře. Já myslím, že jsme byli druhý. To si nepamatuju. Já si to taky myslím. Úplně jistě, ale jo, v té době v tom souboru bylo skoro 40 lidí, jo. To byli oponáři a různý, prostě ono se tu něco dílo, že jo, jak se tu dílo, tak se ty lidi nabalovali, že jo, znali se mezi sebou a samozřejmě každý představení se muselo oslavit pořádně, že jo, udělat takovýhle to. A tak se to docela jako úspěšně odvíjelo určitou dobu. My jsme dělali i takovýhle věci, že oni chtěli na rekreace ROH, jezdili tehdy kulturní úderky. Tak jsme byli zapojeni do těch kulturních úderek s tím, že jsme měli kapelu a ono nás tam třeba bylo 5-6, vždycky nás někde ubytovali, v Janských lázních jsme byli a ve Špindlu a v Peci. A měli jsme prostě za povinnost tam odehrát 4-5 večerů, že prostě kapela zahrála v tanci a my jsme tam dělali takový ty kabaretní výstupy a tohleto, že jo, prostě byl to takovejhle ten. A to jsme dělali asi 3 nebo 4 roky a to jsme si teda zahráli, jo. To jsme měli i 52 představení do roka, jo, jak jsme takhle vystupovali. A samozřejmě byly v tom různé improvizace, tohleto. A ono v té době byla doba taky těch estrát a tohleto. Takže i sem to přišlo, že jo, ta kapela se k tomu použila. Teď se tady místní zpěváci a teď do toho prostě nějaký ty kabaretní scénky, takže nějakou dobu tady fungovala i taková ta estrádní činnost. Která prostě bylo MDŽ, že jo, no tak se dělalo vystoupení na MDŽ a takhle. Se ptát, o jakou dobu zhruba tak jakoby, nebo kdy jste byl aktivní to, jakoby nejvíc? No, já jsem byl od toho 60. roku. Jedna 60. jsme tadyhle sebou hráli jako to a já jsem už hrál s tím dospělým souborem. Toho dělal režisér táta tadyhle Luboše, Míla Doejš, který přišel prostě s těma původníma ochotníkama. Takže my jsme tady třeba na tom Lipčickém podzimu hráli i my mladí jako studio mladých a oni hráli jako svý představení. Jste tady našli nějaké výstřižky po pátrací akci Jany a Marka a našli jsme, že dokonce se ta přehlídka byla i soutěžní. Je to no, ano. Nedostal jste náhodou cenu za hlavní mužskou roli? Tak jo. Tak ještě jo. Já se tady chlubím. Já to nebudu to, když tak třeba, když by někdo to... Protože ono to potom dopadlo tak, že potom v 68. se změnily podmínky, takže my jsme se vlastně spojili s tím dospěláckým souborem a začali jsme hrát prostě s tím dospěláckým souborem. Bylo teda velký posun tady, když tyhle mladší členové končili školu, že jo, tak jsme tady dělali hru Výtečníci, která je prostě vo vztahu učitelů, žáků a tohleto. A potom jsme za pomocí okresu, který nám dohodili režiséra, a to se dělalo Kurando až Pádolíno, takovej ten typ, tý starý, jakoby, ono to snad bylo loutková hra, napsaný jako loutková hra. Můžu se teda zeptat, byste se setkali jakoby v těch Výtečnicích takhle všichni pohromadě? Ne, všichni, ale... Tady jsou herci z Výtečníků. Samý Výtečník. Já vám moc děkuju, pro teďka pak ještě budou otázky, tak jenom aby jsme tady nezapomněli na poslední pozdrav. Víceméně já se budu opakovat, protože taky patřím k dětem Aviny Vošický, taky Výtečníků samozřejmě.
jo, i třeba pod Buškovým, pod co jsme hráli, prostě víceméně začínali jsme v 66. roce, nebo na to byl už 65. rok, jako s Marianou Houšínskou a odcházel jsem tedy, když jsem odstěhoval z Lipčíce, to znamená v polovině 70. let. Jo? Ale zase po mnoha, mnoha letech se povedlo, že se začala hrát divadlo, protože zase mi to vyřeší. Ale, a takže mě napadlo Lipčíce, kulturní město a tak dále, tak jsme jeli hrát do Lipčic, dvakrát dokonce. Jednou jsme hráli na faře, venku, bylo to úplně nádherný, jo. A pak jsme hráli tady kulturáku a ten kulturák mě tady trošičku zděsil, jo, čili jeho stav. Takže jsem ho nasvítil, udělali, protože oponu jsem nezvládl, ale prostě dozadu jsem dal nějaký hry a tak dále. Takže to vypadalo už trošičku jako divadlo, ale jen mě překvapilo, že jsme hráli přesilovku. Jo, protože akorát Eva přišla, z těch starých divadelníků nepřišel nikdo. Jo, Lipčický novy nepomohly. Ale... A to byl jaký rok? Není, kolik? Ono si kolikátý rok to bylo. No, tak bylo, podevo, se to bylo už podevo, takže 81. Já jsem nějak zaspala. No. Tak to se nám doufám dneska nestane, že na někom hráli přesilovku, ač nás je taky dost, tak doufám, že tohle se nám nestane, to je nepříjemné. Já bych chtěla jenom malinkou zmínku, tady se objevilo jméno paní učitelky Kohoutové. Na to bych teda nerada zapomněla, protože mnozí budete znát, psala kroniku tady, že jo. Učila nás na národní škole, teda na ten první stupeň a vedla ten kroužek ještě před Marinou. A krom toho napsala takovou brožurku o pamětech Lipčic. Tak to byla docela taková vzácná žena, která tady má své jméno, takže ráda bych na ní vzpomněla. Děkuju. Ta byla skvělá, ta ona milovala děti a dělala všecko. A také jsme, a to by bylo dobrý taky říct, my jsme nejenom hráli divadlo, ale my jsme taky recitovali. Aha. 1. máj a všechny ty Moduže a podobně, tak jsme samozřejmě museli se zúčastnit jako recitátoři a také byla taková soutěž, jak se to jmenovalo, Tvořivost mládeže, nebo něco, STM. A tam jsme, to bylo jako okresní a krajský a tak jako se postupovalo jako soutěž, tak to Lipčice taky se zúčastnili velice aktivně. Děkuji, já jsem si uvědomila úplně takovou osudovou chybu, já jsem se nepředstavila. Já se jmenuji Julie Menšík-Čákyová a jsme tady z Lipčického ochotnického divadla. A vám děkuji moc za představení, už takový krásný úvod do toho dalšího povídání. Ještě chvíli určitě můžem. Můžeme se mi teďka ptát, jako současní ochotníci, nás to prostě zajímá, jsme se do toho začali trošku prtat, šťourat, zjišťovali jsme a hlavně bychom chtěli od vás třeba nějaké rady, typy nebo dotazy, tak jestli dovolíte pár otázek od nás, ale samozřejmě hosté, diváci jsou taky zváni na otázky. A jestli můžu, já brze začnu a zeptám se třeba, my díky Zušce můžeme tady zkoušet, za co jsme jako hrozně vděční, třeba kde vy jste hráli, kde vy jste zkoušeli, jaký jste měli zázemí, jestli můžu. Nemusí každý, ale tak já začnu. My jsme v Uhličkách měli krásné zázemí, my jsme tam měli krásný sál, když se to předělávalo, tak jsme měli krásný i tady, nám se na tehdejší dobu, tady to jeviště, Jirka mi dá za pravdu, nám jako vyhovovalo, nemůžeme říct, ale Jirka tady zmínil ty soutěže, tak bych jenom chtěla říct, že to prostě vždycky hrozně nabilo celý ten soubor, když se domů dovezla nějaká cena. Ono dneska, já si vás nesmírně vážím v téhle době, že ten čas si najdete, ale ono se nadarmo neříká, že kdo chce, tak si ten čas najde. A ona, ta konkurence byla tehdy velká. Já teď, když koukám, tak Jirko, já nevím, 5 až 7 souborů, vždycky jenom na Lipčickým, pak byl Žebrák, pak byla ta, kde vy jste vyhráli, Příbram, Hronov, že jo, takže ono to bylo taky časově jako náročný a jinak jako radujem dát, že se dá divadlo hrát všude a jinak, prosím vás,
Poslední slovo, omlouvám se, že nezůstanu, viděla jsem vás převčírem na Uholičky spojení, máte, jestli vám to tam vyhovovalo, my vás tam hrozně rádi, že se uvítáme. Děkujeme. Tak jestli někdo další. Za tu školu, jestli teda můžu říct, tak my jsme hráli ve škole, většinou, že jo, po vyučování se nějak odtáhli lavice a hráli jsme. Pokud bylo potřeba nějakou těžkou scénu, tak tam ti protagonisté zůstali po škole, což jsem třeba byla já a můj tatínek Král a můj budoucí manžel nějaký Honza, protože nám nešlo objímání, takže jsme museli po škole cvičit. A generálky už jsme měli v kulturáku teda, to už jsme se museli před tím představením několikrát, abychom si zvykli na ten prostor. Takže kulturák tenkrát odpovídal teda svému vzhledu a té době a musím říct, že opravdu žil, za Šudom žil. Ano. Tam se dveře netrhly a na plesy a vůbec tam se nedalo skoro ani tancovat. Takže tenkrát fakt ta kultura tady měla nějakou úroveň a lidi měli zájem. Vy jste to zmiňoval, ten stav toho kulturáku teďka, jaký. My jsme tam včera měli pozvané hosty, jako šlo to tam, ale už to určitě není to, co bývalo teda. Ale jak jste to tam měli vybovalo? Ještě hrčicí bývaly vždycky aspoň dva soubory. No, to byly vždycky byly dva konkrétní soubory. Ale byly i tři. Byly i tři, ano, ale říkám, byly vždycky aspoň dva. Takže jste se vlastně nějaký úplně neměli, byla to taková ta zdravá. Právě naopak. Jsme se vysíli různě a to nebylo, že jsme se neměli rádi, právě naopak. Ale mělo to určitou, mělo to takový určitý náboj. No. Jinak jako, jak je teď národní výbor, jo? Vlastně obecní úřad, tak tam byl taky docela pěkný sál. Tam jsme hráli kolik? Tři divadla jsme tam hráli? Ano, tam jsme hráli Lidního Hudralu, jestli se tam můžu připojit. A tam, jak je knihovna, tak tam bylo krásné jeviště a tam, kde je stavební úřad, tak tam byla Lidová škola umění. Jo, a tam jsme měli i jako my, co jsme hráli na ty hudební nástroje, taky koncerty, tak proto tam byl u toho ten sál. Takže tam jsme hráli, když v kulturách byl z nějakých důvodů zavřený, nějaká rekonstrukce. A kulturáku tady byly sály do konzervatoří. V tom jednom se většinou teda recitovalo spíš. No, častěji se recitovalo, nebo třeba byl tam šachový kroužek a takové věci, že ho tam vychovávali. No, anebo velký sál. Ty komornější věci šly to menší. Můžu jednu větu, ještě nechci teda kolegu přerušit, ale myslím si, že my jsme to měli v té byto. Nikdo nevzpomíná teď rád na tu dobu, ale já můžu říct za sebe, anebo za naše divadelníky, podstatně lehčí než vy, protože nám nechyběly finanční prostředky. My jsme hráli pod JZD rozvoju Holičky, což byl Věhlas. Oni počrou barné, fakt, a ty podniky si toho jako vážili, že jo, pak když měli nějaký akce. Čili my jsme neměli žádný problém, pokud jsme potřebovali panky, peníze šly, že jo, z JZD, pokud jsme potřebovali cokoliv, takže poté finanční jsme to měli asi trošku lepší, že jo, nebyl problém. Ten sál nasvítit, nemuseli jsme platit žádný nájem, že jo, že mi dáš Alí za pravdu, takže proto si vás nesmírně vážím v těchto podmínkách. No my jsme teda, žádná škola neměla, myslím, nějaký problém s penězi, ale fakt je, že kostýmy šily maminky. Kde jo, vzala, to je... asi to děláte sami. Maminky teda ne. To ty samý maminky, ale opravdu jako ty. To bylo všechno samovýroba, takže tam to nic nestálo, než šikovné ruce v rodině. Ale to nejdražší, pronájem sálu, teplo, světlení, to bylo zadáno všechno. Tak my tady zkušte jsme vděční, kulisy, tady můžeme být. Tam z kraje to bylo tak, že tady v kulturáku bylo tak narváno, že jsme měli vůbec problém si najít termín, aby jsme tu mohli hrát, aby jsme mohli jako, pač ono tu bylo pět kapel, že jo, dva nebo pak taky tři, bylo přišel Honza Procházka, byl ještě jako třetí soubor a jezdil jsem běžně, Národní divadlo tady hráli normálně na to. Pak nám teda dělali, tady mám zrovna se Stanislavem Neumannem fotku, to jsme hráli z Mrtvý stání dědečka Kolomana a on to hrál na toho Kolomana, hrál na Národním divadle, tak si byl s náma zahrát tadyhle
tadyhle ho máme, tak jsme tady měli takovýhle, takovýhle ty. A ona potom dělala i okresní odborová rada, že nám prostě jsme mohli jako se zúčastnit různých kurzů a dodávali nám režiséry, takže třeba tady, jak se hráli to Curando a Špadolino, tak to dělal původně Franta Derfler, který odešel potom do divadla Na provázku, je tam doteďka. Ale nebo, jelikož on odešel do toho Brna, tak to s náma nemohl teda dodělat. A oni nám dali z Karlína takovýho, no ještě nám, on to byl zpěvák a takový víc činoherec, který to teda dodělal a já jsem dělal takovýho asistenta, že jo, prostě když a třeba nemohl, nebo tohle co. Už to bylo o něčem jiným, než s tím Delfler, jak to řeknu. Delfler. Vzpomněte si, děkuju, kolik bylo tady, když jsme hráli, nebo když jste hráli v Kulturáku, tak to vstupné bývalo kolem 8 korun, tady aspoň u nás. No, no jistě. Ale jo, tak, nebylo to, ale tak to byl peníz taky, to je tak, jo, když se představení. No ne, lejte, ale musím říct, že opravdu jsem rád a já myslím, že my všichni, že tady to divadlo nezaniklo. Ono už byla docela dlouhá pauza, páč oni se postupně měnili podmínky, že střídali se tu různý vedoucí. A takže ono pokavaj tady ještě to s show, že jo, z kraje. No a pak už ani nebyl tak o to divadlo tak moc velký zájem a ona i ta doba byla taková, prostě už bylo víc těch televizí a tohle a lidi už přestávali chodit, že jo. Fakt je, že když se hrálo tady a hráli tam místní, tady třeba, že jo, když jsme hráli Tululum, že jo, tak v tom hrála Marina Volšická, místní doktor Zdeněk Beran, že jo, to byla taková jako celý Lipčice tím žili, že jo, bylo, tak se všichni na ně přišli podívat, tak to jsme měli narváno. Já jsem za Marinou byl, byl jsem předevčírem, jsem jí navštívil, ona potom musela odejít tady ze školy, že jo, páč právě za to, že oni se dali tady s doktorem dohromady a on byl předseda Národní fronty, tak to prostě vzniklo to a víceméně vyštvali z Lipčic, tak ona musela přejít do Rostov a ona potom přišla do rozhlasu a byla, já nevím, 15 let dělala v rozhlase. No. A její, teď jí bude 80 a vypadá teda dobře, myslí jí to. Takže jako i jsem jí slíbil, když se tady něco bude dít nebo tohleto, takže jí dám vědět a že by se sem přišla podívat. No. No, máme tady ještě dva lidi, kteří z toho starého souboru, to je matka Luboše, která teda dneska nemohla. To je jeden ten a ta Marina Volšická, která původně už hrála s těma dětma ve škole, ale už tady hrála s těma dospělejma a zrovna v Charlieovce zaskakovala, protože tam představitelka ženská, teď nevím přesně, kterou tu roli, to hrála. Dva dny dopředu jí řekli, že musí to, tak za dva dny nastudovala roli a hrála tady v té Charlieovce, jo, která se teda povedla, ona je to výtečná hra, fakt je, že takový ty komedie situační jako Tululum a takovýhle ty, to byly velmi úspěšné věci a no. A jsem rád, že prostě se to tady dalo dohromady a že to nějak jako pokračuje a tak vám fajný. Děkujeme, myslím, tak. Tak zeptám se, jestli třeba nějaký dotaz, máme chviličku, pak bohužel budeme muset končit, aby jsme stihli myslet převíc do kostýmu. Ale jestli se někdo ještě chce zeptat, co kolegové herci? No mě by zajímalo tím, že teda Charlieova teda nás čeká za chvíli, tak vlastně to bych byl zvláštní Charlieovu hrál a jakou roli.
Ona ta v té Charlieovce to hrál ten soubor dospělej, který tady byl s vynikajícím Zdeňkem Průchou, který dělal tu Charlieovu tetu. A my v té době jsme tam dělali takovej ten kompars jenom jako jo, takže my jsme ještě do toho tak nějak zasahovali. To bylo v době, že jo, ještě kdy nám bylo těch 16 nebo takhle, no. Takže tu Charlieovku já ji pamatuju jako tohle, ale ještě jsem byl takový kandrdas, že jo, že jsem jenom čas takový teď. A zůstáváte dneska? Jo, jo, určitě. Já doufám, že vás nesklameme. Jsem zvědavý, mě to mrzelo, já jsem se chtěl jí podívat a vždycky mi do toho něco vlezlo. Jirko, pleteš se. No. V tom, v té Charlieovce už hrála Helena Projíčka se Zdenou Mareškou. Jo. To muselo být ale pozdějiš. No, dobře, no. To už je jenom nevíš všecko. Možná vám tady osvěží paměť, jestli jste si všimli ty panely, takový nástěnky, co jsme tady připravili z útržky, z novin, co jsme kde sehnali a jsou tam i nějaký domové fotografie. Tak třeba i tam si můžete zavzpomínat. No tady totiž musí být někde fotky z toho Lipčického divadelního podzimu. Ale dopátrejte se, kde. Právě, no. Já nám možná povím víc, jak probíhalo její pátrání. Její a Markova. No on bude mít, Jirka Bukovský fotil spoustu věcí. Na toho bych neskolejala. No ale vyzvala paní Šimůnkovou, která už teď není, která už není lepšící, bydlí ve Strokukách, všechny vás s tímto zdraví, ale bohužel tadyhle jí máš. Aha. Ale bohužel stejně jako paní Vlasta Průchová, která vás také tímto zdraví, tak obě mají zlomený krček. Já si teda taky pamatuju tu Charlieovu tetu jako dítě, jak když jsem byla na představení během toho divadelního podzimu a myslím, že pan Průcha dělal pošťáka, nepletu se? Ne, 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 ona byla na pošťáku. Ten hrál tu Charlieho, ten hrál toho. Ale svoje zaměstnání byl pošťák. Ano, tak já myslím, že pošťáka nám vypadla jedna ale. Ne, já myslím, ano, civilní povolání byl pošťák, takže já jsem ho znala s tou brašnou, jak tady chodil po městě, že jo. A já byla neskutečně překvapená, jaký komický prostě měl v sobě talent, byl naprosto úžasný, jsme bývali úplně smíky, teda musím říct, můj předchůdce. A myslím si, že ty se z toho zůstal taky skvěle, už jenom ty fotky, co jsem dělala, tak jsou toho důkazem, takže to je fakt vděčná hra, myslím, a my na to máme všichni nějak svoje vzpomínky, tak tohle byla moje. Já vám všem strašně moc děkuju, bohužel čas se nám asi nakrátil, ale strašně jsme rádi, že jste přišli nás i takhle slovem podpořit a podpořit. A proto jsme moc rádi. Doufám, že se nevidíme naposledy, minimálně budou ještě tři představení v rámci Lipčického divadelního podzimu. Dva hostovící soubory, my ještě zopakujeme ženitbu, kterou jsme hráli loni, tak uvidíme, co z toho za ten měsíc jako tak uděláme. Jste více než srdečně zvány na všechny představení a příští rok snad bude 22. ročník. Budeme doufat, že bude i další. Držte nám sobě palce a omlouvám se, že musím vaše příjemné povídání přerušit, ale určitě můžete pokračovat společně venku. My tady ještě připravíme sál a kdo zůstává na představení, bavte se. A vy zvolte vás. Děkuji.